vysvetlite našim divákom, akú kompiláciu ideme. Už žiadnu. No aj to v piti. Náhradný plán. Ty máš nejaký diváky. No, budeme sa na to dívat my ze záznamu, víš co? Takže si můžeme vysvětlit, co půjdeme. No. Double support, to je win. Trolia to. Ne, trolí pičo. Jo, no. Morgano, ty jebko. To je hnusný, no. Vytrolíme divákov. Ale ja rozmýšľam, že či... No, pôjde. Či nebude lepšie ZX proti tej Lulu. Jestli chceš, tak oberu. Hej, to si asi viac zafarmíš, podľa mňa. No, lebo... Ja si myslím, že to zvládli istou Orianu, že by to jedno bolo vyprobovať. Tak dobre, daj Orianu, zapneme tryhard. Ja si myslím, že tá Oriana je lepšia. Ja si zahrám zase puding. Pudinka. Ale ono to je strašne strong, keď dám na teba gulu. Ale ty vole, ja bych tomu taky nemyslel, že sa to dá fakt takhle uhrať. Tento. Já si dám teďka asi už poslední hru, potom budu muset. A večer? No, asi hodně pozdě přijdu. Respektive, můžu být tady na Faceu, ale tak všechno asi co můžu. Ale ty... Ty zase budeš oný, frajerka, zase ale, čo? Pod stolom a ty, já na Facebookík, ježiš. Ještě hodně. Potom mu ulti napíše na Facebooku, že vieš čo, dneska sme spravili také chyby a o Zizu. Neviem čo mám napísať. Delej, vole! Čím sa smieš, ty kretka? Zizu ide džangliť, paráda. Drž hubu, vole. Triplek, vole! Sorry. Kúkam na Facebook. Neboj sa, Zizu, také fotky tam ešte nemá. Zizu, on je niekedy taký omráčený, no to aj keď som hral s ním dole, tak som tam bol taký omráčený, vieš, tak som, už viem prečo bol taký omráčený niekedy. No, už to dáva význam. Hej, už sme to pochopili. Idem šťať niečo tu. Kebabo, garni, internet. Arnie, prečo tu nebudeš večer? Zizu. Hej, budu tady. Čo? No budu tady. Ale hrať. Tak vole. Že zítra odjíždíme. Čo? No pozitří vlastně. Čo? Protože mám lepší program než ty vole. Co ti na to mám říct? Já iš jak hovorím, aha. Neboj Zizu, ty to poťaháš. Poslúchajte, Diamond 1 na Lulu, Diamond 5 Lindsay. Lindsay! Zlatina 2 prstem Morgana, Gold 2 prstem Shivana. Lindsay, please, carry me. Muay Thai Lindsay. Lindsay. Nočte. Diamond 1 Lala. Lala! Nie, ona je Lulun. Linsin. Linsin? O, ja budem Orianan. My máme vlastne nové piky. Orianan, Jinxn, Vine, Deep Terror, Treshn, Zakn. Zakn, Shivan. Caitlyn. Morgan. Ja si to dám jedno. Morgan. Co to děláte, že Morgan ano, vole. Magický vojovník. Hej, to jsou Poláci, ne? Magický. Magický vojovník. No tak ale tak... Jotter variant. Lindsay, to bude poriak a grepa. Lindsay, get him in. Budu aj nejaké please ulti. Tomové? Hej, posúchajte mne teď vážne. Poďte to defovať, ja si myslím, že pôjde invite. Dobre, a kto pôjde invite? Lindsay? Ja si myslím, že Lala. Ďakujem tu. Nepíte, vole. Please, stop.
I don't want to lose. To lose, přesně tak. This is very exciting. Lulu Diamond 1, Lean C, Platinum 8. Lulu je Diamond 1. Jo. To jsme na tam dost zle, keď už s Diamond nějak my hráme. No, no tak úplný ostatní trash. Jsou godáci, co? A ten... Ale magický bojovník je, vole. Prostá Platinum 2. Já kdybych měl proti sebe Silvra, ty vole, tak má respekt, no. Dostajím podvěží a farmem podvěží. Jediná carma Oriana proti Lincinovi. Lincin není na midu. Ale on je jungler, chápeš to? Baby si jít mid. To určitě. Počuvajte. Jak říkáš? Drž hubu, Triplex, drž hubu. Jsou primédi, takže asi jo. Počuvajte. Jo, koupím vás dva dámy se. Čiže Zizu, ty si tu jebal tuto hru a potom už nic, hej? Asi hej. No nebude mít koho flamovat. Tak Zizu preferuje. Co? To je prostě no, stačí, stačí, stačí. Ne, nestačí, já si to vezmu. Chci přijít dva expo. No a kdy přijde dva expo. Má 700 HPček tam Morgana, ty pičo, co to je, vole. Jebe ti. No dobře, není to tak málo, ok. Ne, tak moc. Ale je to dost. Ona má runy na HPčka, proč má runy na HPčka? Au. Můžeme hrát trošku agresivní proti ním. Jo to jo. Ale pozor na Lean Sina. Teď jsem to chtěl říct. No. No to má vrknu. Ha, jak to mohla dodgenout? Tam ti půl na ten topa zničili ty vlastně. Aspoň budeš moc zafarmit. Hej vole. Zabije to? Tuším ano? Ne, nezabijem, on to má zaknutý já jenom. Aby moc zafarmit. Za kdo máš ty roku? Pozdě. Lysin tam je pozor. Ten nic si tu je? Nebo kde? Za tebou bol. Tak já jsem se lajka, jsem jim mohl jít, jo. Já jsem tam nikoho neví. Nisem. Lulu má vardu pri na... Na hornom kríku. A co to Lulu dobrý? Ta Lulu je v pohodě. On je len farmy jako já. Fuck. Debil. The fuck? To je debil, ty vole. Posral to nebo co udělal? Pěkně si ostaral, jo. Dajoval. No tak bejčil jsem ho na dive, víš co? Pičo, to mě nemělo trefit, jak se jí to povedlo. On přišel o blue a o červenou, no tak. Já mám znova. Ale bolí ta Lulu, no, je to super. Tohle bych nečekal od Diamond. Šiva na mis. Pojď zkusit bot. A pušuj nás dost, to se dá zabít. Nekoupil tu červa... Trinka, to piči, vizion. Ní jebe, ty vole. Ona, oni nemají vardy, oni má, ona má... Čutr na HPčka. Pojď. Ja som viac farím, ja si mid ešte nevidel. Nice, nice, back. No, ona stane smartcast, to je shit. No, dá se měl počkat, až to engage ještě. Lici je. Hej. Kde? Hej, je. Tam udělal.
A Morgana. Ta Lulu má dost pushy, já to nemůžu moc farmit, dobré. To furt hoří, hej, ta Morgana. Jo, taky to tak vidím, no. Můžeš na kajtku, no? Tak se rozebejte na kajtku. Na bajtě kajtku. Hej, co děláš? No dobře. Ty vole, to... Ty se neumíš peknout. No. Budu moc, no. No, když se splašnul dal to Ečko, ono už takhle to bylo stačilo už, no. Už byl moc po dvě, že asi. Prostě on se s tím nemůže smířit, že to je. Ale fakt mi to tak před... Co? Co jsou co? Že ty to neumíš backovat prostě. No, dobře, no. Už jsem ho chtěl kill, no. Jednou se to ale nepovedlo. Ale nebyla možnost, jak jsme mohli dát kill, to prostě nebyla možnost. To byly ty creepy, to bylo hudba, no, ale to by mohl pozdě. My byli skoro pod věžkou, vlastně, to se nedalo. No jo, jasně. Už gangneš ten Midona, je strašně pušnuda. Jo, ale on má 6, já mám 4. To je bez many, ty jo. Lysi, lysi, lysi. Počkej, 5 sekund. Lysi, no vole. To piči, vole. Mám dělat do piči. Má 5. Hej, help me. Mám tady. Ty já musím do báze normálně. Hej, on mi vezme červenou, to nechci. Pojď tam tu červenou. Ale ano, můžeš zůstat u mě. No. Yep. Miss Shivana. Snad se poučil a říkám, že jungle nebude. No, se nepoučil z těch předešlých chyby. Ta Lulu má, nemám šancu. Počkej, já dám 6 a budu baby si, to bude pak easy. Ale prostě. Budu mít za chvíli 5, tak budu mít manu. Já hlavně nemám manu a to je strašně blbé, já ne... Tak to vždy ztratím toho people v zadních. Ztrácíš hodně proti ní? No to není tak hrozný. No dost je to. Pull back, dám ti blue a then... Pohoduj mi teraz. Ona asi já išla. Nemůžu, já potřebuji taky back. Tak asi to stíhám. Kupinku. Když jsem už kupoval, je tam. Výborně. No nevím, či stihne to napušovat do piči ďalšie creepovia. Ty než dojít pak na to bylo? Idem, idem, ale počkaj. Mal si si zajdeš se ještě vlkov, lebo tu je kanon. No, ty to jenom... Miss Shivana. Jenom jeden hit do toho. No. Mám se s tím mám dva. Chybí ještě hodně do šestky, tak půlka. Idem už tam. Doufám, že to nevezme. Ty začal odkryvat čtvrtý AP skoro. Bacha lidi. Máš ulti? Dávej ulti. A ako asi? Ty vola. Bechni to, bechni to. Lol, ta Lulu je tak opí, ty vole. Bude dávat ulti. Musí to vydržovat. Bechni to. Taký blok! Pod věžku je teď. To byla kloč. Fuck. No vole. Oh. Už je moc, on tě zburský. Nechoď na ní. Nejdu, nejdu, já si dělám tam nic. Pojď, to dáš. Dáš? Má to ulti. Nice. Výborně. Pěkně. Nemá blue buff, to mi teraz hodně pomohlo. Měli jsme jenom štěstí, jinak a to bylo chyba, bylo to chyba.
jako vyšlo nám to, strašně štěstí. My to zahráváme špatně. Já tam dám první tam dám já a blíž. A nemůžem na tohle pak příště spolíhat. No však právě. Sa vrátilo šívanie, ona mala šťastie na tope. No, Jezus. Jo, stratila kanon, Lulu, yes. Musíme base a rašného draka. Jsem se nebackoval, co to je, hej, byl sraný bug. Lol, ta Lulu už má one, nedlesli. Já jsem skončil proti té šivaně, nepretradím ani keby som chcel. To nemůžeš předtím. No, předtím. No, předtím. A teď nemůžeš na to nějak stát. Ty prostě s championama, který mají sustain, nemůžeš udělat vůbec nic s tím zekem, to nemůžeš prostě. A myslím, že jsi tady neměl stavět ten Kindle Gun, to nebylo úplně šťastný. Čo? Máš ulti. Ten Kindle Gun, potřebuješ Sunfire proti něj nejspíš. A keď backne ma, nemám na Giants Bell vrátit se na linku bez ničeho. No, dobře, dobře, v pohodě. Já si vezmu, ready. Prince. To nechci nechat, ty vole. Ona pojde za vami, ta šivana. Aha, nejde. Baka. Ide proxy. To tak vymrdený damage. Mrtý mrganý? Hola. Kde je ten Lisa? Tady je, myslím si, že se nevím, piču. Nevím, jako jestli myslíme. Ty, oni jdou taky, hej. A oni teďka můžou mají to od draka hodně okun teďka. Nice, dobrý kop. Kde mi? Můžeme, já mám učka. Nevím. Kuste, ale my ho nepomůžeme, pro nemáme teďka dost. Máme to těžké. Jsem za váma. Šivana za váma. Oh my god. Ne! No, jsem mrtvej. Ty zvolil mě odešel, mě dively. Jo, sorry, já jsem to neviděl. No, zahráli jsme to dobře jako, ale... Prostě... To je v piči. Jde na červen. Mají tu botu, to musíme na to draka teďka hodně něco. Ale to se nedá oni horaš, no veď Lulu... No jasně. Ne, Lulu si vzal červenou a Lulu šla back. Ne, oni se zpušují, ale nebo tu nešli běž, to já nevím. Ne, Lulu si nešel. No, ale to bot. On tady tam mě čekal, debílek. Ta Lulu má strašně preformuje, to už 25 creepů. No mě na botlince jako. Oni nemají manu. To bylo... Ono jde, vole. On nejde. Lulu tam jde. Šivana je back. Lulu tam jde, no. Ale já nemůžem, oni mají vidět do piči. Ale i tu Caitlyn, jsme tu převazali. No pojďte, rychlo. Pojď. Skoč po něm. Já potřebu. Tak no. To si snad děláte za mě prdel, ne ty vole. Šivana mi misuje. Nevím, či pojde na to babo za vami. Je na tope. Ach jo, ten Lee jsem takový náhodák, ty vole, zasraný. Ale ten Lee si má větší level jak já, mám 2-0, nemám 1-2, má minky ripu a má větší level, jak je to možný, ty jo. Možná má XP z linky, já nevím. Asi jo. Tu draka. Tam nic s tím hlasujem. Go. Idem ti tam. Na vádru. A běž. Už
Serious. Hej, ta Lulu na midu. Vem si blue, já to defnu. Ne, nemôžem brať blue. Ty vole, čímkoliv mi vzala. No to si kurva děláte. Však ale pozri, čo má kúpené ona. Back, a ja môžem zbeť, oni pušnú teraz mi, to je jasné. Lebo ja ak sa tam ukážem, tak asi umrám. Musíme nechať to, proste nejde. Musím nakoupiť. No ale time respawn. Tá Lul ma strašne serie, ty vole. Ja nemôžem úplne nič urobiť. Really? Listen je hneď nad vami. No to! Ona mne zabije na kvečku! Já nevím, co se děje. Miscommunication, jste se nedohodli. Ty vole, ten Lynx je takový lakar, viděli jste to, ty vole. Zase, ty vole. Já prostě naučím pod věžkou, on to přijde. Toto už je velké proxy odčívaný. Čím na on, bacha, bacha. Pozor dozadu. Aha, GG. Jako hukneš, tak můžem. Oh my god. Lanterna, fuck. Nemám na cooldown, aby to házel. Ja som mal 0,1 navštiť do piče. To bola tá pičovina. Aj, už ne. Ty vole, ja som tak totálne behind. To nie je možné. My sme všetci behind. A ja som, no. Totálne všetci AD carry je úplne mihajda, ja. Toto je v piči. Oni majú ešte k tomu global objektívy, to je v piči úplne. Fuck. Poďte, to je naše. Nemáš štít, poď. Jinx. Ty pičo, zase, vole. Toto je, vole. Wow. On si nemůže udělat nic. Paše. Sirius! No tak to je. Wow. Ty si byl moc pri stěně, já jsem chtěl jít viac sem. Já jsem o něm nevěděl, že tam je Lysen. Já jsem věděl. To je hezký, ale já ne. Nikdo mi nic neřekl. Já myslím, že chcípnul. Toto nedáme absolutně. Ty. No tam zase dva odběhli z minimum HPček, to na Lysina a Rulu myslím, to je ty vole fakt strašný. Já tam pustím ulti a on z ní uteče prostě a... Hit tohleto ty vole. Ta Caitlyn Lulu šiva na farm, what the fuck. Ale ten Lysin to hrál strašně dobré. Já jsem... Přesně, ten hrál úplně. Na to jak to ze začátku vypejlo, tak... Ja nemôžem nič urobiť na tom ide, tá Lulu proste... Nemohol som ani nič urobiť. Ja si nemohol. Vyšla game, no to zostane. To som mu udial teda na botu, ty vole. Morgana mňa jednou trefila tým a bol som skoro mŕtvej. A tá ulti na to ani nepočítam. No ja si myslím, že je tým čím ťa mne. Idem tam.
Mlkej šiutý to dá, ty vole. A tak nejedem, to by zobralo šiona. Šiut plus 500 HPček, ty vole. Ty vole. Ten na Orianu. Ona se kapu, ty vole. Blue buff. Nevím, ty vole, nas. A čo tam tam? Do piči! Pozor, kde vám tam lísim. Lol. To je mrtvý, kde tam lísim. No prostě, my jsme bys tam šel, začím to necháme, prostě my si žijou v naší žení. To víš, že se nedám, ale... Ty vole. Toto není šance, absolutně. Ale mám blue buff, takže... To Caitlyna mi dala 7 džůčkom, ty vole, what the fuck. Level 13, já jsem level 11. Vydala Lulu za 500, 800. Tak ano, ale ona pozrie, aké má itemy. Ona má ličbe na Rabadon, to chápem. Veď ona má už Adam aj 500 abilky, no 400. Hlavne má farmu, veď ona dostala taký free farm, že až. Ja som nemohol nič urobiť na tom ide. A myslím, že teamfight, když se nám povede, tak pořád se můžeme vrátit do hry přes toho, když budeme vidět ještě. Ztrácíme moc, nemůžeme si dovolit. No, ztrácíme hodně. Minimálně 15 000 až nevíc, a víc asi. Pitcher, ty vole, to je ty pitcher. Wow. To je no chance. Můžeme zkusit, když budeme hrát něco takového, zkusit swapnout linky, aby jsme rychle nabrali. A mohli tak hrát agresivně a mohli tak hrát v týmu. Ty krávo. Tam jde o to, že oni pořád běhali v naší jungle. To se... No, já vím. Nemám účko. Doskákal jsi. Bylo pěkný, jo. Píš se nemůže mě položit vardu, vole. Ne, vole, ne. My jsme mohli nejít tam ta. My jsme taky spolu. Morgana. Aha. Ty vole, toľko drag je tam, neni? Pojďme na mid, jestli tam je drag, tak vezmeme draga. Ale myslím, že tam nebude. To jsem neměl takhle skákat. Proč ne? No to by bylo takový facetech, piči. Ty si robil veče. Aha, dobře, víš. Klincina. Lulu. Lulu stále. Pryč, Caitlyn jsem dal. Potrebujem 40 goldov.
Ty má ta... Ta Lulu má tri itemy, to skade sere. A... Caitlyna tiež. Ja nemám účko. Rákina. Ty krávo. Už mám účko. Ale Lulu nemám, a? Lulu neměla, no. Tam jdem si po Homeguardy, něco tu. Really? Tyto nás prehrali na 100%. Ja nie o čom. Tak Diamond je s tým poražiť nebudeme, dobře. Diamond, ty shit! Ale mali aj šťastie, nie že nie, ale nie, no, však nebolo to len o tom. Vedeli aj čo robia dosť. Ten movement nejaký... speed Lulu, kam až utekla. Na mne keby si štíty od Morgany a od Lulu. Keby sa nám podarí... Skúma na otcisku začne hrať Lulu, ty vole. Keby sa nám podarí nejaký dobrý fight a dáme dobré barona, tak možno, ale... Tak toto je strašne. No. No to je hrozně pohodě, no, pomoc hrozně brzy, to je problém. No však to právě. Že až moc vedu na to, že je takáto minuta. Je to 15-20 minut. Ale my jsme se nemohli dostat vůbec žádným drakovi, ani jednou. No právě, v důvodě. A mají strašně moc turet, to by ten problém. Jo, tak teoreticky pořád tam máme šanci, protože toho zika máme moc CC všechny. Ty vole, pozrite se na tu Caitlyninu farmu, what the fuck? Tak ta jela celou dobu džungle, že jo, co bysme fightili. Co se je ta jenom farmila, že jo? Ta bere všechno džungle, myslím, že... On se musel flashovat. Musel, on by možná že flashoval, ale kopal by ma na čo. Pokud já nemám v zóně. A já už ho barana teďka kdykoliv, jo. To zase budeme facecheckovat, to je strašně malá farma, máme. A ani my víc nemůžeme na to. Netreba to facecheckovať, ja mám kvečka. A idem s homeguardami. Ale ten bot... Kurme přes to blúčko, přesně tak. Počkajte. Oni to fightaj. To je dobrý, to už asi vezmu barona, no. Co to hrát nebo? Defnem bot. Se pušuje. To se docela rychle. To si robíš piču toto. To... Když nějak chytíme tu jejich zadní linku, tak můžeme potom vyvírat. A takhle. Idem ti tam s tým zekom. Ty vole, to skurvená ultimátka. O to skurvené Oriany mi odhodila tu Caitlyn, a dobrý. To jste neměl jít dál. Listen, please. Ale mi to je sakytná. Pivana, vedle Lulu, co mi to dala zase. Fuj! Ivana je trošku nezabitelná. Tak troška, tankovala turret asi 20 sekund. Oh my god, I failed. Ten stream je tak dlouhý od tým Morgana, já to nechápu. Je to strašný, teda to hrozně dlouho. Thank you.
Na moučko. Pát. Ty vole, ta Lulu. Jenom jsem u ní stál a dostal jsem u ní stačil. Stárali to, dobré no. Strašně dobré. Ne, myslím, že to nemusíme brát tak hrozně, když jsme dostali do jedna. Poláci. Jinak, normálně mu můžeme dát report, lebo chuj znamená kokot po polsky. Dobře, komu? No, nevím, kdo to napísal. Všetky. Ale můžeš dať četky. Má minus 8, plus 29 a minus 8, to musí být také mmr. Špatné. Třeba nás to hodí potom i víš, když uhráme ten gold. Nevím, jak to bude. Že minus 8, to jsme museli fakt hrát proti nevím komu. Ne, já půjdu do sprchy a zůstavím online na Facebooku, tak když tak mi ještě napište, já vám potom dám ještě nějak vědět. Ale zítra mám dojít ze školy pozdě, mám, končím 18.10. A jsem tady dlouho. Jsem tady asi do dvou, já nevím přesně. Oni mají Platinum 4 5v5 tým. So 100 bodmi. A proč hráme my s Platinum týmom? To máme takové numero, no. Třeba nás to hodí vysoko, když budeme dál vyhrávat. What the fuck? A o víkendu bych mohl zahrát i víc her, jestli budete mít čas. Nebo i vlastně v pátek, to je pro mě pátek. Už víc, chcete ten záznam, mám to uploadovat? Ne, myslím, že nemusíš. Ale náhodou toto my se mohli dost